ukážu na to. Ale já jsem Matovník a dneska vám ukážu, jak se 21 dní líhly naše kuřátka. Jdeme na to. Takže tady se 21 dní líhly v týhletý lídně a pak jsme přijeli do obchodničky. Žerou žloutek, ale na tvrdo, vajíčka na tvrdo, vaření ale. Takže koukněte se jak dobou. Tady je na pořádku. Ahoj, Fardo. Ne, to nejsi Fardo. Ty máš fakt na zadku. Tady jsou černoši, podle mě to budou kohouti a ty žlutý budou slepice, že máme hodně kohoutů. Dali jsme tam teplou žárovku a teploměr, aby jsme věděli, kolik tam toho tepla je. Z dnešního videa přijde, pokud se vám tyhle videa líbí, dejte like, odběr a zvoneček a zatím ahoj.